Vítejte u Zpráv živě. Je tu opět sobota a s ní i přehled těch nejzajímavějších zpráv uplynulého týdne. Šéf Apple Steve Jobs opět stůně. Po necelých 2 letech totiž znovu odchází z aktivního vedení společnosti a bude se léčit. Akcie na světových burzách dočasně poklesly. Apple ale pomohlo oznámení hospodářských výsledků za poslední čtvrtletí. Jablečná společnost meziročně navýšila čistý zisk o 78% a stejně tak vyskočily příjmy. Velmi slušně se prodává také iPad. Od začátku prodeje si ho pořídilo více než 20 milionů zájemců. Kdy se Jobs vrátí ke kormidlu Apple, není zatím jisté. Každopádně i nadále dohlíží na chod firmy. Jobsovu funkci dočasně převzal dosavadní provozní ředitel Tim Cook. Nejchytřejší počítač na světě se jmenuje Watson a stojí za ním IBM. Jeho výkon je sice mnohonásobně nižší než u těch nejrychlejších mašin světa, důležitý je ovšem software. Watson má za úkol porazit člověka v americké verzi znalostní soutěže Riskuj. Musí tedy správně pochopit otázku a ve své databázi nalézt odpověď. Inženýři na celém projektu pracovali po 3 roky a nyní se jim to konečně podařilo. Watson pokořil všechny lidské soupeře a je tedy i možným adeptem na známou Turingovu cenu. Světová organizace IANA rozdala poslední balík volných IP adres. Ty nyní budou po několik dalších měsíců rozdělovat regionální správci poskytovatelům internetu a institucím. Poslední IP adresu by mohli přidělit operátorům koncem letošního října. Co se stane pak? Apokalypsu a konec internetu nečekejte. Zvláště v našich končinách je totiž adres stále dostatek a většina hardwareu i operačních systémů je už dnes připravená na nový formát adres. Čeští uživatelé Facebooku by měli co nevidět získat nový systém zpráv. Takzvané Facebook Messages byly doposud dostupné pouze v zámoří. Facebook je ale postupně uvolňuje i v dalších zemích. Hlavní novinkou je podpora e-mailu. Každý uživatel totiž získá elektronickou adresu ve formátu uživatelské jméno @facebook.com. Posílat můžete jednoduché přílohy a najdete zde dokonce i filtr pro nevyžádané zprávy. Klasický webmail je nicméně při větším objemu zpráv stále nenahraditelný. Nvidia oslavuje, prodala totiž už 1 miliardu svých grafických čipů GeForce. První model GeForce 256, který nastartoval stále nekončící řadu desktopových karet, byl představen v roce 1999 a takřka zcela změnil trh, který tehdy okupovala konkurenční ATI. V průběhu let začal výrobce lézt do zelí také Intelu a dalším producentům výkonných serverových procesorů. S architekturou Tegra pak Nvidia zamířila i na mobilní trh. Posledním trhákem by měl být projekt Denver, který by měl mobilní architektuře otevřít cestu i na trh s desktopovými počítači. Film The Social Network, který se věnuje počátkům Facebooku, získal první velké ocenění. Před pár dny si jeho autoři odnesli Zlatý globus za nejlepší film, scénář, režii a hudbu. Snímek je tak zároveň jeden z nejvážnějších adeptů na zisk Oscara za nejlepší americký film loňského roku. A to byla pro dnešek už poslední zpráva a my se uvidíme opět za týden. Již zítra si ale nenechte ujít další díl Týdne živě. Příští sobotu tedy naschledanou.